Ahoj, já jsem Áďa a toto je moje video, jsem hezčiny díl 3. Uklízení. No, krásně vidíte můj bordo, nedívte se tomu efektu, co jsem vybrala, protože jsem se nudila. Dále ta hudba, to je moje rádio, já za to nemůžu. A tady jsem já. No, mám rovnátka, mám brýle, jsem blondýna, no co ještě? No, tak bych se mohla za uklízení, ale já jsem si nastavila bleská, jsem trouba. No, protože tady bychom mohla se uklidit toho medvíčka, se kterým spím. Já mám ráda. Moje. Jo, jsem si psala na ruku. Lavdaní. Zas. Jo, asi jsem přišla na jednoho hezkého kluka. Ale stejně, ten je nejhezčí. No, Marky psala, Áďa prej smrdí, Áďa jsem já. No, a tady je Áďa plus D se rovná. No, a tady měl být taky A plus D se rovná. Jo, tady. Ady plus Mikey. Mikey je nejlepší mé NNK, jo, ale já jsem se spletla, jak jsem tam malý napsala love, jo, takže to je na to. No, tak si jdeme uklízet nám. Medvíčka hodíme do mé neobytné postele. Ukážu vám, proč je neobytné, ale nesmějte se. Malinko oblečení všude. A když já to uklidím, ať je stejně na týhle madračce, jo, je tam mám jídle pod postelí vypalen dolů, mám madračku, to je bráchovo. Prostě to hejde, máme skleróza. A nebo že mám neurotky. Ne, to je Betínka, tohle to. To je koka Španěl, jo? A tohle je bandírek. No to já mám druhý plakát. A tady třetí. Nevěříš? Skvělý bandírek. Já jsem miluji Johnnyho mačetu. A tohle je koncert. No, to je tabička. To je MP4 s budíkem, MP4 s budíkem, to nechám. Kytovský prázdný. Jedno. Vyhodím. Jo, můj křížek. Mám ho ráda. No, to je tak všechno na tom píská. 7, 3, 1, 0, 3, 4, 3, 5. Moje. To uklidím taky. Vole, bordel taky. To je kušítko a já ho hledala. Vole, krabička od Juve. Já to nemůžu z toho. Tak. No, kosmetickou klidím. Od toho to je bráškovo, jeho výrobek vyráběli ve škole. To klidím von. Tohle je víčkou od sklenice. Přední. Bych se čistit s kočičkou. Tak, no. Tady budeme skoro uklizená. Papírové kytky. Vyhodím zase sem. Ne. Sem to mám vyhodit, blbný. Já nemám svůj krabici stejnost. Takže tohle. Ervik, tam dělá Ervik. No samolepka. No s kolouškom. Tohle to vyhodím. Jen co to dělá CDčko, ale jako v pohodě. No to voní. Tohle přečmárám. Kdybych tady měla fixovat tašku do školy. No, tam házím zbytek štěpec. Tohle to. Z toho jsem měla udělat prezentaci a dát to na YouTube, jako jsme tenkrát zažívali s mojí poslední kámoškou jsme zažívali sami legrace. No, ta pinda se na mě nasrala, já se nasrala na tu pindu, protože před mnou pomluvá můj novou nejkámošku. A tak tu na tohle tu nevím. Tak ne. Co to je jehla? A jo, jak jsem vyráběla ten. Už vím, no. Jo, můj nefungující počítač, nevím, co to si dělá. Teď se schání, jak si postavit techniky, já všechno nosím pod počítač. No. Kus svačiny, samozřejmě chleba, ještě ze školy, když nevím, kdy to bylo. No tak já. Au. Hele, skleničky, kdo bod.
nebudou chodit, kam je hodit? Kam je hodím. Moje nejspíš rozbitá lampička. On tak si bude ještě hodit. Hele, glivku, ten se mi bude hodit, ale hodit. No, takže. Tady do kosmetický dostečky. Tady jsou fotky. Tady jsou fotky s Betinkou. Ten můj fejr, když jsem zamila ruku. Jo, prdel, já zapomněla, já to musím mít nabíjet. Taky inteligent. No, to je Betinka. To bylo jako španěl, vidíte? Tady má hlavu. Tady má tělo. Je měla ráda. No, to je nějaká ženská, kterou ani neznám. Ale určitě je od nás, musím zdravit, protože to bylo mezi naše. No, ty fotky tam vrátila, ještě to vyzkoumám. No, už tam nic, já si tam posvítím, nemám tam nic. Až na práci 6 minut, to tak dlouho uklízne. Ještě uklidím tady ten bordel. No, to je nabíječka, to jsou čtvrtky. To bude rychle. Aha. Ty pislíky představ. Prdele, hodím sám. No písni, já si dělám vždycky takový bordel tady. No, uklízím. Ty mám ráda. Když ne, tak... To je to, mám... Ne, to je to druhá. O, tady jedno. Moje sam... Dínám si vylepšuju pokojíček pak. No, tu. To je stravapy, to je mes, album. A mám uklizeno tohle bordel. A je to hotový. Ahoj, čtvrtýho dílu, těším se.